Dámy a pánové, já jsem Preza, tohle je kanál Heavy Teddies a já vás vítám u další části naší série SMS. Nebo prostě SMS, jak chcete. Minulé nedopadlo všechno úplně tak, jak jsem chtěl, ale já budu doufat, že to byla jenom ojedinělá záležitost, nebudeme se k tomu už vracet a pojďme na další úžasný, skvělý SMS příběh, který vás zasáhne takovým způsobem, že ho budete vyprávět ještě několik generací svým synům, dcerám, vnoučatům, pravnoučatům a řekl bych, že některé z vás zasáhne tak, že budete tento příběh náhodně vyprávět lidem, které jen tak random potkáte na ulici. Tak moc toho budete naplnění. Znovu prosím, abyste se nepokoušeli hledat původní video, nic pod něj nepsali, hlavně nehejtovali, nedávali dislajky, protože o tom tahle série není. Tahle série je o tom, že budeme číst. Naše hlavní hrdinka píše někomu, kdo se jmenuje Irisek Svobodáček. Těžko říct, jestli to má v rodném listu, každopádně mu píše, nebo jí, ahoj Iri! Ahojky, odepisuje Irisek. Hádej co? Co? Odepisuje Irisek. No mám první rande. A s kým? Píše Irisek. No s Mirkem, to je kluk ze seznámky. Čertí smajlík, nějaká liška ze srdíčky. A v kolik hodin? Dámy a pánové, jestli řekne o půlnoci, tak víte, to je takové klišé tady těch příběhů, vždycky když je to o nějakém úchylovi nebo něčem takovém. Ve většině případů on řekne, ať se s ním sejde o půlnoci nebo prostě pozdě v noci a té holce to nikdy není divný. Ještě velice často dodá něco ve smyslu, znáš ten opuštěný park, kam nikdo nechodí. Tak tam, zítra o půlnoci. Ovšem je pravda, že Mike z minulého dílu to byla jiná kategorie. To je nejspíš fanoušek filmu Florence 1330, protože ten si nevybral nějakou půlnoc nebo 11 hodin večer na tu schůzku. Ten ani to nezabaloval do nějakého jako hábitu tajemná, něco jako v 11 hodin v tom opuštěném parku. Ne, on jí prostě řekl, hele, přijď ve 13.30 do mojí ložnice. To je prostě sebejistý chlap. Ten ví, když to Mirek se má ještě co učit. No říkal, že o půlnoci, prý, aby nás nikdo nerušil. Krása, skvělý. Jirísek odpovídá, hele, co když je to pedofil? No dovol, ne, neboj, prověřila jsem si ho za C. Oh. A jak? Říká Jirísek. Poslal mi foto za C. Dámy a pánové, nemám už o dnešní generaci strach. Tenhle ten neprůstřelný způsob, jak odhalit pedofila. To znamená, řekneme si o fotku a on nám pošle fotku, na který je někdo hezký. Bože, to je geniální, proč tohle nevyhlašuje policie, proč o tom nejsou bulletiny ve školách? Proboha, tohle by se mělo dostat mezi lidi, teď tohle je geniální způsob a zachránil by spoustu životů. Můžeš mi ho přeposlat, pos? Jasně, pokud se mi to podaří. Hele, až bude to rande, tak mi pořád piš, co se děje. Jasně. Hele, už jdu, je 23.00, jdu se připravit. Ho, tak holka je raketák, ty jo. Jestli za hodinu se stihne připravit, nalíčit, oblíct a dojít na to místo, tak gratuluju, tahle holka má budoucnost. Jeje, co si na sebe vezmeš? Mě hlavně zajímalo, kolik jí je, že ji rodiče pustějí o půlnoci takhle ven. Myslíš si, že se mu budu líbit v těch bílých šatech, co jsem měla na ples? Ona se jde setkat s klukem, který ho nikdy neviděla. Poprvé. O půlnoci v lese. A vezme si bílý plesový šaty. Jo, jako aspoň bude v té tmě vidět. Bílá hezky odráží světlo, ale no, pojďme dál. Tak, naše hrdinka je v parku a za 5 minut by měl přijít Mirek. Mirek, Mike, to je dost podobný, jo. Tak hlavně pořád piš. Hlavně se prosím tě nauč. Hele, přijela jsem dodávka. Vůbec nevypadá na 14. Tak to je dobrý, tak to bude asi nějaká novější dodávka. No tak se schovej a pozoruj ji. Má kapuci a sluneční, hej, to bych chtěl? Lidi, prosím vás. Jestli někdo prodáváte dodávku, která nevypadá na 14 a má kapuci a sluneční brýle, tak mi prosím vás pošlete tady do komentářů nabídku. Takovou dodávku bych chtěl. Už vyšel ten kluk, ale vypadá hezky. Já se bojím, říká Irisek. Říká, ať k němu sednu do auta, tak jo. Jako, proč ne? Kluk si s tebou dá sraz někde v lese nebo v parku o půlnoci, proč ne? Přijede tam dodávkou, proč ne? Řekne, abys nasedla, proč ne? Řekne, abys mu podržela nůž,
proč ne? Hele, jsem asi u něj doma. Bydlí v dodávce. Vzal mě do ložnice a zamknul. Mám pocit, že u dodávky se tomu říká úložný prostor, ale okej. Nicméně tohle je skvělý. To si tak prostě jednou nasednete do dodávky kluka, který se vám líbí, a najednou jste zamčená u něj v ložnici. Prostě normální pondělí. Asi mě chce znásilnit. Počkej, zavolám Poldy. Prej mám vypnout mobil, tak zatím, papa. What the fuck? Ne, prosím, prosím. Další den. No super, a dnes je mi 15. Takže to už je zákonné. A proč teda zamykal ložnici? Dneska večer se zase sejdeme. Prej mu je 16, ukázal mi i občanku. Bál se, abych neutekla. Bude z nás skvělý pár. Zavolala jsi ty Plody? Jo. Poldy? Oni nepřijeli? No navzdar, nepřijeli, ale pátrají po něm. Jdu se dívat na zprávy. Prý ho teď zadrželi, na 5 let vězení. Za co? Kvůli tobě. Řekla jsi jim, že mě znásilnil a mě nebylo 15. Přesně tak, protože kdyby jí už bylo 15 a on jí znásilnil, tak by to bylo v pohodě. Chudák Mirek. Vždyť co byl jeho zločin? Jen nebyl schopný domlouvat si schůzky na rozumnou dobu, vlastnil dodávku, která nevypadala na 14 a měla kapuci a ještě něco, mám pocit. Zavíral holky v ložnici, protože měl strach, že utečou. Ach ta doba. Asi po týdnu se Lucie pokusila vykrást banku. Zadrželi ji a byla s Mirkem konečně spolu. Tak dámy a pánové, hlavně odsouzená, to je hezká návaznost. Tak dámy a pánové, hlavně, že to mělo happy end. Já doufám, že se vám příběh líbil. Pokud máte nápad na nějaký další, tak mi určitě dejte vědět. A pokud jste došli až sem, napište do komentáře. Dobrou noc.